Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a začal let's play z DLC Apocalypse. Anomálie, našli jsme hnedka anomálie. Výborně, to je začátek, tady jsme to doskoumali, takže tady je planeta Arid World, to není nic moc, ale nám to, počkej, zkoumej tu anomálii, blbou ne, tak. Construction project concluded. Udělej mi minerály, jo? Co to je? Planet Rotterdam, giant, blablabla, students and senior scientists are spreading this find like a wildfire, this spark of interest in science, blablabla. Na 120 měsíců dostaneme survey speed plus 20% a plus 20% anomaly research speed. Krása! Tak a Prince. A to je ono, o čem jsem přesně mluvil, předchozí díl, to je ta písemnost od Nathfankanu. Je to jejich první nějaký dokument psaný, takže my to převezmeme a analyzujeme to na zemi. Bum bum bum, bude rychle. Jasně. Tak. Sadly received a glance in by passing drive my mass driver rounds. Co? Úžasný. Tak. Kde máme další ty? Anomálie. Tady až. Nikde nic jiného není, co? Tak až sem. Tak až sem, kamaráde, to budeš mít daleko cestu, tak si užijte. Užijte si až výlet s mapovaným vesmírem už teda. Tak, celý to takhle prosím. Tak, dokončili jsme kolonizaci, paráda. Prince. Just Gavas. Oh. Tak ono to je čistě jako, ono to je náhodný a není náhodný, protože ta, protože tahle ta věc je, jo, je to prostě psaný v nějakým, nebo ten titul, text, blablabla, titul se zhruba překládá jako regionální vůdce nebo vládce a je napsaný pravděpodobně, nebo předpokládáme, že ve starověkém dialektu Just Gavazu. Že tady, jenže jak jsem to hrál předtím, tak to bylo Nathfankanu. Okej, tak. Tohle jsem nepochopil, let us divine its secrets, they need to know. Já jsem dal tohle z toho, že jim to vrátíme. A oni nám dají, jo, energy kredity, ne minerály, energy kredity, jasně, blablabla, jasně, je to jejich vzácný dílo literární, jsou nadšený, dají nám 1500 a dají nám modifikátor názoru na nás, že jsme literary savior, jako zachránce literatury. To je super tohle. Tak jako detail, jako pitomý v uvozovkách, že... takovýhle díle, takový, jako si říkáte, tak záleží přece jenom na tom tady vlastně osidlovat ty sektory a bojovat bitvy, kdo má největší military power, tak vyhrává, že ta hra jakoby tak nějak se scvrkne na jenom těchhle těch pár věcí, ale ono, tyhle ty anomálie, questy, eventy, události, ty jsou super prostě. Taková jako kampaň, sice nekampaň, ale dobrý, stop tracking, to mě tady přestává bavit, to tam ještě nedorazilo. Tak, my jsme to tady do tento. A... Ha. Největší problém je v tom, já nemám jak přesunout, nebo spíš kam přesunout ty lidi. Já potřebuju... Já potřebuju tohle kolonizovat. Protože sem budu moc, tady budou moc být lidi.
Hele, Pedlice, co s tím? Ono to tady je, že jo, tady je 20% habitability a habitability určuje maximální spokojenost naší populace. Takže maximální spokojenost může být 20%, jo. Přitom teda oni mají spokojenost 45%. Proč mají spokojenost 45%? Jo, počkej, tak jinak, zrada, ono to není, že maximální, že habitability určuje maximální spokojenost, ono to je, že habitability modifikuje spokojenost, protože tady se píše, že planet habitability dává minus 20%, a ne, že maximální spokojenost je 20%, protože habitability je 20%, jako obyvatelnost habitability. Takže my máme základ spokojenosti 50%. Minus 20%. Ta obyvatelnost planety. Takže jsme na 30. Plus 10 z Harmony Traditions. Takže jsme na 40. A plus 5 z Communo. Takže jsme na 45. Takže tady může být maximálně 45%. Nebo je tady 45% spokojenost. OK. Tak v tom případě to mají ale debilně napsaný. Prosím pěkně. Protože tady se doslova píše. Habitability, to je poslední věta. Habitability determines the max happiness of a pop. Habitability určuje maximální spokojenost populace. To je chyba. Nebo je to špatně formulovaný, si myslím. Nevím, řekněte, co si o tom myslíte, protože já si myslím, že to je naprostá blbost, tak je to tam napsaný teda, že evidentně to je jinak. V tom případě tady asi necháme lidi, možná, co vy na to? A postavíme tady teda power plant. Ale my to uděláme totiž tak hlavně jinak, my to dáme součástí sektoru a ať si ten sektor s tím dělá, co chce. Tak. Má mimochodem i sektor. Sektor najednou nemá omezený planety, jo? Nebo co? Ach jo. Dobře. Tak. Máme zase spousta věcí, můžeme dělat. S tebou. Jste objevil další planetu. Ty kráso. 80. Hele, my to musíme kolonizovat. Zahajuji kolonizaci tady pásu planet, které jsou vhodné k naší kolonizaci. Tohle, tohle, tohle a tohle. Tohle to musíme taky zabrat. Prostě musíme všechny naše prostředky teďka věnovat na kolonizaci těchto planet. To znamená zvednout produkci minerálů, ale výrazně. Ty to tady vyzkoumáš a ty tam začneš stavět. Influence nám bude chybět hlavně, ale. Tohle to. No, ono se to nepočítá jako, že to je vedle, protože to není spojený, jo. Ach jo, zrada. Ani tady se to nepočítá jako, že vedle, co? No, to vůbec, to už vůbec. Jo, jo, tak to bude muset vzít takhle, jo. Tak jedem takhle, hele. Ty bys mohl jet sem. Tak to bys mohl jet sem, ale prvé, že jo. Teda. A tohle musíme zabrat. Tak, construction project concluded, co jsme konkludovali. Hej, jedna velká škoda, že prostě tady někde nebliká něco, co jsem udělal. Že to nevidím. Ach jo. Jasně, hele, od clearnem to, jak to, že to stojí 300? Proč to stojí 300? A tohle jdou 150. Jsou ty políčka různě jinak oceněný? Je to možný? Dřív, pokud vím, tak to nebylo. Jasně, dobře. Tak, zde. Minerály. Tohle, ber to. Jo, tohle.
Nemůžu si dovolit, šetříme na colony ship. No, šetříme na colony ship, ale já nebudu schopen... Příroda nebude stát v cestě postupu. Jedem sem, protože tady je minerálů hodně, takže tady to budeme zabírat. Tady jsou takový jako... Special project? Jaký special project? OK, takže nic. Co? Počkej! Ne, dobrý, já už myslím, že jsme přišli o někoho. Jo, to je tenhle sen, Yoda. Dobře, kamaráde můj, zlatej, milej. Kolik že to stojí? To stojí hodně, co? Kolik že stojí tohle? To stojí stejně úplně. Kolik by stálo tohle? Ší vole. Tohle. Oj, to není zase tak drahý. Dobře, jsme blízko tady. Okej. Okay. Říkáš, že ten Omikron je tak na prd systém. Jeď sem. Co ty seš? Jo, my jsme tady získali vlastně ty nový tu novou flotilku, ty nový lodě. A hele, lepší lodě. Minule, když jsem toto, tak jsem získal taky 3, ale měli jenom 169. Olala, olala. Krása, krása, krása. Jeďte na sjet, připojte se k první flotile, teda k druhé flotile. Tak, máme dost prašulí, abychom mohli stavět colony shipy, ale nemáme ty sektory ovládnutý, takže to je nám k ničemu to stavět, protože kdybychom stavili colony shipy, tak akorát přijdeme do mínusu, že jo? Takže to je zbytečné. Tohle chci dlouho už postavit. What the hell? While a certain folly on our planet can be nerve-wracking, but a start has been rather fortunate, no harm. Padl meteor, ale... we must find a way to stop this. Speciální projekt, Asteroid Defense System, recent impact modifier added for 60 months, giving the following effects minus 5% happiness. OK, to je úžasný. Recent impact modifier... Our people will endure this harsh environment. Luckily, yes. Máme tohle. To výsledek byl u všeho stejný, akorát ten jeden vlastně nedělal nic. Ta jedna možnost nedělala nic, ta druhá nám aspoň nabídla jakýsi řešení. Uvidíme teda. Tak, to je tohle. Jasně, systém, co ty máš, co ty získal z level up. OK, jenom. Co ty máš? Research speed? Anomalie research speed, to je super. OK. Kde je nezaměstnaný? Ty jsi nezaměstnaný, máš blbý. Plus 3 jídlo a populace se tvoří plus 11 jenom, jak to že? Jak to, že jenom plus 11 a plus 0,08, když předtím jsme měli méně jídla a ten food surplus bonus byl větší. Ha, zvláštní. Mám já stronghold tady? Nemám, co? Tak jo, tak postavíme stronghold tady. No nemám, protože bych ho nemohl stavit, kdybych ho měl, že jo? Jednoduchý. Ach jo. O, super. Vždycky potěšení. Sito Revitalization Center. Habitability plus 5%, to není špatný.
Military Academy hydroponický. Dáme tohle. No, hleme se. Physics Lab. A my si dáme, Wormhole Travel. Wow, a to je rare. A to musíme. To se nedá. To se nedá to nevzít. Fascinující. Na Omikronu asi vytvoříme novej ten. Jasně, postupně se budeme postupovat. Jo, to byl projekt tady. Takže takhle. A... opuštěné terraformující zařízení terraformaci. Možná vynalezneme terraformující tech. Protože tohle to je, to nám zadá special project na pokračovat v procesu a rozebrat zařízení. Situation log updated. Ty vole. My si musíme vybrat buď a nebo, takže buď toto rozebereme to zařízení, a nebo budeme pokračovat. Jenže jo, až na to, že se tady nepíše, na co to terraformujeme vlastně. No, nevadí, vyzkoušíme. Haha, bude sranda. Ach jo. Jo, tady jsem postavil ten Stronghold. Tady se upgradeuje tohle, tady... Můžeme upgradeovat tohle, paráda. Jo, to vím. Škoda, že když to člověk otevře a jakože ví o tom, že se to nezavře samo. Jo, to je tady. A combination of extra study because automatic defense should keep the colony. Jo, super, takže už nám se budou ohrožovat nějaký asteroidy. Tak, jdeme tady proskoumávat. Já myslím, že nějak rozšiřuje ten parchant. Já mám takový neblahý pocit, že budeme bojovat o ty planety. Co on má za planety? To asi nevíme, co? Tundra. Tak to by ho tyhle planety teoreticky neměly lákat asi. Ne, prkínka. Tohle, mačkám to Ečko. No to bude muset počkat, ještě si postaví tohle. OK. Takže terraformace dokončená. Co tam je za klima? Marvelous change. Gaia! A plus 20% rychlost. No tak to nevymyslíš. Zatím dva, uvidíme. Uvidíme, jestli nebudeme potřebovat prachy na něco dalšího, jasně. Dobře, ale to je v sektoru... to je tady. On staví i roboty tam. Ty kráso, tak to je masakr. Tak to je super tohle. To je paráda. Jako ty věci na té planetě jako upřímně zase nic moc, jo, ale... Jak seš na tom? Plus 20 energy. Kamaráde, budeš mi odvádět, děkuji. Plus 15 minerály. To necháme bejt takhle. Tak jo. Dobře. Tak, kdo dělá, co dělá? Ty... Jo, bez incidentu, to je dobře, hele. Opuštěný zábavní park, Society Engineering, to je krásný, a to bylo tady, že jo?
Jasně, tak další. Anomálie je zde. Tak, Scientific Breakthrough, to jsem přesně potřeboval. Cruisery, ulala, ulala. To je dobrý, ale vědu musíme podpořit. Věda musí být podpořena, věda kupředu. Tak, cruisery. Ship designer. Cruiser, to vypadá krásně. Jako upřímně má cenu si s tím tady hrát, jako s těmahle, s těma blbostma. Když je to cruiser, tak co kdyby tam bylo missile core, jako upřímně zase. No jasně, broadside bow, dáme missile bow. Problém je, že naše... Počkej, ne, pryč, zpět. Jsem se nepodíval hlavně. Problém je, že my nemáme upgradeovaný rakety, to je jasný, takže ta asi damage bude nižší. Jak to tam bylo? Tam bylo UV laser a disruptor, co? 41,60, OK, takže missile bow, 41,60 tam bylo a dáme tam dva UV lasery. Hele, to je lepší. A to až upgradeujeme rakety, tak to bude ještě lepší. Tak, Capricorn třeba, jasně, dobře. Jo, ale hlavně nemám tohle, sakra. boom a boom a... Boom? Co tam máš? Fire rate tracking. OK. 134 energie navíc. Jasně. 819. 821. Je rychlejší tahle loď, z nějakého důvodu. Má větší evasion, ten Capricorn. A má víc armoru. Jo, protože já jsem dal víc armoru, méně štítu, OK. Shields 436, co je lepší, štíty nebo armor? Asi štíty, když máme trojkový štíty a jenom dvojkový armor, co? Blbče. Tak dáme takhle. Budeme to držet vyvážený, aby to bylo, jo, aby to bylo... Jak to, že je štíty a armor? 40 na 95. 42, 49. Tam musí být nějaká fakt šílená magorská rovnice na výpočet té damage, protože součástí damage je i armor a štíty, který ovlivňují rychlost a rychlost bude ovlivňovat damage. Takže když přidáme armor, ta loď je překvapivě rychlejší. Speed 171 se 2 jo. Boom, 169 a snížila se i damage. Takže když přidám zase zpátky armor, tak to bude... What the hell? Nevím, necháme to takhle. Jasně. Dobře. Jsme zase o krok před nimi. Doufám, že to bude stačit. Ach jo. Nad Funkan se jeví jako někdo, s kým bychom mohli být do války zřejmě. Jsme ekvivalent ve všem všudy. Oni mají 6 planet a 66 populace.
Máme 5 planet a 55 populace, OK. Hele, já asi rozjedu další tu. Další kolonizační tady. Že tohle bude sektor. Ne, necháme si tu kolonizaci na tohle. Prdíme na to. Teď máme tohle nově, tak to... Já můžu podpořit ten růst na Barnard Star, protože já můžu stavět ty věci tam, že jo? Takže my to tam můžeme podpořit nějakým způsobem. No, nemůžeme, on staví, co se dá, takže asi úplně to má pevně. Tady to dělá celkem dobře chlapec, jenom ti to pomůžeme trošku upgradeovat, hele. Tak. Jo. Dobře. Zase nevím, co jsem tady dělal, ale to je v pohodě. Tak. Hele, spousta lidí nemá co dělat. Jako třeba tenhle Yoda. Tak jo. Vy se spojte s naší flotilou. Víte, se mi vždycky select which ships to transfer all. Aha. Dobře. Vždycky štvalo, že jsem to označil a ten název té flotily, kterou jsem chtěl, aby to přebralo, tak byl dole a když jsem dal spoj, tak to převzalo ten název, který jsem nechtěl, že jo? A nebaví mě to furt přepisovat. Takže to je vždycky většinej souboj s tímhle, ale tohle přesouvání zdá se být jako docela dobrý systém. Tak, máme někde ještě něco jako s minerálama tady, ale to je v pohodě. Asi Asi, zajedeme sem. Ty krásu, to je štreka. Tak to už jedno, jestli zajedeme tam nebo sem. To už asi jedno. Jasně, všechno najednou. Hele, taky to dodělej. Jasný, prosím tebe, hele, vůbec to neřeš. A dodělej i tohle, tak. Všechno, jasně, zkoumej, tak, dobře. Mohli bychom našetřit nějaký prašulky asi... nějaký prašulky na tu loď, jo? Na ten křižník. Okay. Oh, novej, paráda, vyzkoumej to hnedka. OK. Nějaký mimozemské nápisy. Jasně, vyzkoumej to hnedka. Ty jsi tady. Tak pojď. Sem. Ty jsi to tady dokončil, to jsi teda šikovnej, ti povím. Co s tebou ale dál? Zabírat nový se mi nechce. Tohle se mi teďka taky úplně nechce stavět. Tady tě nepotřebuju, takže tě zavezu asi sem, ať tady seš a ať tam zůstaneš, tak. A když tady máme už 3 lodi construction, no tak to je jedno asi. Jeďte zatím sem. Ale my to můžeme už, my máme 50, super. Jo, to jsme zvedli, dobře, to necháme bejt, šetříme na cruiser. Tohle můžeme ale zabrat jako 100%, tohle z toho. Tak, objevili jsme ten plyn, regenerativní hal, OK.
To by bylo dobrý asi. Claim influence cost. Ano, doufám, že to nemá nic společného s zabíráním těch sektorů, ale asi ne. Bylo dva. Bylo dva na zemi. V loděnicích na zemi vznikne nový cruiser Capricorn class. Tak. Special project concluded. Super, artefakt 150. Romero už zkušenosti nepotřebuje, ale vidíš. Co kdybychom, ale ono to je asi jako... A jsou taky zkušení už. Já jsem si říkal, že bych jako přehodil ty průzkumníky na vědu, ale on to je zbytečný. Proč si neprozkoumal tohle, prosím tebe? Jo, a s tebou potřebuji zkoumat anomálie, ale my už žádný nemáme. Ha, to je ten problém. My jsme doskoumali už v podstatě. Sem můžeme jet. To bude štrka, ale kamaráde. A tam máme tohodle už. Tady máme tohodle. Čeče, já ti nevím. Ty pojedeš asi zpátky někam domů. Pojď sem. Tak. Jo, tady, OK. Tak, pojď tam. No, měli bychom asi začít investovat trošku do naší flotily. Co je tohle? Edikt diplomatický, jasně. Inaktivní budovy. Proč? Pro boha. Na zemi. Co se stalo? Ta populace odešla, nebo co? To je skvělý, že mi to napíše, jakože mám neaktivní budovu, ale už mi to nějak jako nenapsalo, co se stalo. Tak, máme křižník. To není křižník. Ale křižník. Pohleďte, nejmocnější loď Human Stellar Republic. Základ naší nové flotily, která dobude celý vesmír. Pojďme na to, pojďme stavit další. Oh no! Vědec Lorenzo Riveros zemřel ve věku 103 let. Dožil se teda úctyhodného věku. My budeme muset... Hele, co kdybych tam dal toho Gaspara, protože on jaksi... On jaksi už nemá teďka co dělat. Tak. Akorát ho asi prohodíme, protože tenhle ten má Gaspar. Jasně. A to by dáme. Jasně, tak. Protože on má materiály, takže má bonus, kdyby tam něco zkoumal. Jo, a tý lodi musíme dát novýho vědce. A
Research speed plus 5%, to se bude hodit pak, jakýho mladýho. Propulsion, dáme tohodle, tak. Mladou, evidentně. 43 teda. No tak, tam jsem se dožil 103, tak je to poměrně mladé. Paráda, Trakon map. Proč to nemůžeš zkoumat, když máš... Zkoumej to. Tak. Ježišmarja, už je času. To už je času. Už je hodin, hele. To už je hodin. My budeme pokračovat s tímhle sem, takhle. Hele, Space Ameba. Hele, Ameby. Řekněte ahoj, mý flotile. Na Siriusu flotila se přesune ke slunci, do loděnic. A ty bys tady mohl začít, ulala, tyhle ty dvě určitě, určitě kamaráde, určitě, tak. Jo, a ty bys mohl začít čekat. To bude potřeba, jo. No a to je všechno pro dnešek, protože více toho se už nevejde. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, se začal let's play z DLC Apocalypse a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.